Prosím, abych dobrý den. Zdravíčko. Dobré ráno. Dobrý den, přeji. Dobré ráno. Jednu jízdenku, prosím. Prosila bych jízdenku. Příští zastávka Úzká. Zastávka Úzká. Dobré ráno, prosím. Jste, prosím. Zdravíčko. Jste, prosím, mohl byste tu trochu přitopit, pane řidič? Dobré ráno. Jednu jízdenku, prosím. Prosila bych jízdenku. Příští zastávka Soukenická.
Zastávka Soukenická. Díky. Jednu jízdenku, prosím. Příští zastávka Křídlovická. Zastávka Křídlovická. Dobré ráno, prý jste vy, ráno. Dobré ráno. Prosila bych jízdenku. Děkuji pěkně. Lístek, prosím. Příští zastávka Strážní. Poslední zastávka v tarifní zóně 100.
Zastávka Strážní. Poslední zastávka v tarifní zóně 100. Jednu jízdenku, prosím. Příští zastávka Ústřední hřbitov. Jedna. Zastávka Ústřední hřbitov, tarifní zóna 101. Prosila bych jízdenku. Zdravíčko, pane šofér. Příští zastávka Krematorium. Zastávka je na znamení. Zastávka Krematorium. Příští zastávka Kejpany.
hokej balí. Je, dobrý den. Jednu jízdenku, prosím. Jednu jízdenku, prosím. Příští zastávka, stará nemocnice. Zastávka, stará nemocnice. Dobré. Dobré ránko. Příští zastávka, nemocnice Bohunice. Zastávka nemocnice Bohunice. Vůz jízdu končí. Prosím, vystupte. Příští zastávka univerzitní kampus.
Zastávka Univerzitní kampus.